Tak jo, jsme tady. Já jsem si vyvolal raketomet, jak můžete vidět. No, nás čeká ještě hodně dlouhá pasáž. Nás čeká ještě tuto pasáž, která nás docela zabere. A pak nás čeká ještě boss pasáž. Toto je hodně, toto určitě bude rozdělené na dvě, protože tady je spousta čtení a spousta věcí. Aspoň víte, ty aspoň jdu pomalý už dál. Tak sem se musíme dostat, aby jsme... If we want to find out, we're gonna have to lower that bridge. Then we need to locate the controls. Maybe they're in that building. Ano, toto musíme otevřít. Přesně tak. Tady ještě něco je, ne? Já si už to přesně nevybavuju. Doufám, že vezmeš nějaké náboje do brokovnice. Já vezmu granát. Tak, ano, přesně tak. Nejde ještě něco? Je tady ještě věc. Teď to nahodíme elektriku nebo co? Jo, tady tím to jsme nahodili tady elektriku. Tak fajn. Jo, dobrý. Už to dostávám. A není ještě něco za výtahem? Mně se zdá, že něco za výtahem. Je tam emble? Jasnačka, ano. Tak jsme jich nasi všechny už. Super. Myslím, že tady jsou všechny. A já pojedu výtahem. A Ševa bude tady. Jakože mám brokovnicu. Tak jo. Teď nás čeká ještě docela těžká pasáž. Tak, dali jsme jí krýce. Tak jo, jsme tady lidi u pokusu číslo 2, když tak ten první vystřihnu. Nope, you don't. Nope, you don't. Rozumíš? Tak už tu přesnost mám úplně v... Takže mě může být jedno. Jestli dostanu nějaké jináčí hodnocení. Od čeho jsou lepší zbraně, že jo? Tak jdeme. Taky se nová munice, kterou vůbec nevyužiju teď. Takže jdeme. Tak a teď to bude mega psychopasáž. Bude tady jich mega moc. Dal zase ještě granáty navíc, aby mě to trochu ulehčili. Čiva je bez nábojů, to je super. A ještě má snajpera, díky bohu. No ty brio, dělej, o můj bože. Dáme se tam dole. Come on! Proč to odrazuje ten granát? To je špatné, jak prase. Yeah.
Tak jo, lidi, my jsme to úspěšně přežili. Úspěšně, v uvozovkách, úspěšně. Boha. To je šílené, tady tohle. Super. Tak jo, a my se můžeme podívat. O, oh, mám ty spray, o, oh, děkuju. Děkuju. Necháme se tam radši. A dejte i tohle. Dáme ho ševě. Já se vezmu munici do Magnumu, tak to ještě někde budu moc resetovat, ne? Na to, jak se mě nehorázně dařilo při tom přetáčení těch prvních dvou kapitol, tak se mi teď zase nehorázně nedaří, doslova. Pěkné. Super. Tak. Čeká nás další boss fight a... Čeká nás další boss fight a já ještě po cinematiku hned, tak se vrátím do inventáře, aby si překopal věci a hned se tam vrátím, takže to bude takový drobný přestřih, stejně to bude vystříhané už tento let's play jak prase. Stop playing around. We want some answers. You haven't changed. Wesker, you are alive. This is Wesker. We last met at the Spencer Estate, wasn't it? Well, isn't this one big family reunion? I would expect you to be happier to see us. Us? So slow to catch on. Jill. Jill, it's me, Chris. What? Are you sure that's her? The one and only. Tak jo, lidi, jdeme na to. Jdeme na pořádný... Oh. Your future hinges upon this fight. Paráda, máme otevřeno. Oh, ale mám mega silnou pistou. Tak my musím valit sem.
Wesker jde po nás. Sheva by si měla vzít... Sheva by si měla vzít... Jill? Tady je někde šperk. Tak máme na to 7 minut. A musíme si mu dneska s tím raketometem. A tady ještě někde má být dokonce i zbraň. Takže rychle musíme tady prošmejdit všechno. No tak, čevo, dělej. On je tady už? Ne. Dělej, pojď, čevo. Tak, musíme udělat tady toto. A hned jak my toto uděláme, musíme si mout veskrz z toho raketometu. Musíme to dělat z nenadání, aby se tomu nemohl vyhnout. A tady máme přesně tak. Tak a tak. Easy job, I guess. O kurňa! Ty mrcho! Tak co pak Wesker? Tak. BOOM! Jak se ti to líbí, ty mrcho? After all this time, Chris. How disappointing. Yes. Go. Wesker, stop. Remarkable. Still resisting at such an advanced stage. Commendable, yet futile. No more time for games, Chris. I've got work to do. Have fun watching Jill suffer. Wait, what did you do to her? What's that on her chest? We have to get it off her. Tak, paráda. To, co jsme potřebovali použít. A teď musíme s Jill stehnout tu věc, co má... prostě tam danou. Co má na hrudi. Jak vidíte, tak tam se nám to zavřelo. Jill tady bude střílet jak magor. Jak dostat jsme mezi 10 a Eagle? Já jsem to ani nestěžil komentovat, a jakož jsem se totálně snažil co možná nejvíc soustředit. Musíme hodně spolupracovat. Já teď s tím poberu tyto věci. Doufám, že nás nebude nějak extrémně odstřelovat zatím. Tady se rychle můžeme schovat. O, přesně tak. O, další šperky. Super. Jdeme. Musíme dole. A come on. Jill, ty jedna. A právě z Veskra nám spadlo tady tohle. Jako odměna, že jsme sejmuli ty bazuku a zabili ho prakticky na jeden hit. No zabili.
Tak. Toto musíme dělat, akorát ona už sejmula, no. Tak, musím se teď schovat. Jakože za sebe střílet jak blázen, bez tak. Jill, what are you doing? Stop this, Jill, answer me! We have to get that device off a chest! A jinak, když jí to... a jinak, když jí to odstřelíte pomocí toho, že jí to odstřelíte, tak dostanete achievement. Nebo jestli se patuje za to. Hlavně... Ševo, dělej. Hoho, dobře. A come on. Don't do this, Jill. Pojď, jdeme na znova. Oh. Tak ještě párkrát. dobře já. Taky jsi to mohl udělat, ty ševo. Jo, ty už se mi to povedlo. Tak musíte prostě na ní pořád řvát, aby... Jo, přesně, aby udělal tady tohle. To je chudák moje F-ko. Jill, what are you doing? Stop this, Jill, answer me! We have to get that device off the chest! It's me, Chris! Don't you recognize me? Ty brjo, to tak to, no, tak to je sojní boss fight. Mě zajímalo, proč je tak nehorázně a speedovaná. Jako vážně. You're Sheva, right? Yes. I couldn't control my actions. Oh, but God, I was still aware. Oh, forgive me. It's all right. Thank you. Listen, I'm gonna be all right. You do need to stop him. We can't just leave you here. You have to. This is your only chance. If Wesker succeeds, Ouroboros will be spread across the globe. Millions will die. Well, yeah, but... I'm all right. You need to stop him. Chris, you're the only one who can. Before it's too late. Don't you trust your partner? Take care of him.
You're our only hope to survive this. Time to put an end to this. Let's go. Takže lidi, já doufám, že se vám tady ten let's play a video líbilo, a pokud ano, nezapomeňte zanechat líbí se mi komentář či odběr, případně dát sdílet nebo napsat návrh na zlepšení, a doufám, že se mi při pokračování na Resident Evil 5 na nějakém dalším videu. Příště pokračujeme 6. kapitolou, která je poslední, ať to konečně dokončíme. My se ještě pustíme do záznamu o Jill, jakož Jill, bude to rozdělené na dvě videa, bude to docela dlouhé, ale bohužel je to tak. Bude to různě sestříhané, tak to nějak snad vybalancujeme. Ačko, co už. A konečně se můžeme podívat do bonusů. Máme 44 000 bodů, ty brďo. 27 ze 30 emblémů. Paráda. Jak bychom... Takže máme Jill, novou figurku, Wesker, Excella, Majin základna A, Majin základna B, Uroboros, Lízač Beta, U8, a tak všechno, a spousta pistolí, které bohužel musíme, které si bohužel odemkneme až po dohrání hry. Takže jo, i v tomto kole jsme získali dvě nové zbraně. Jedna z nich je samozřejmě tento 10 Eagle, který je trochu slabší než ten Colt, jestli se nepletu. Tak, tady to musím trochu teď poodstraňovat a tak dále. Určitě tady tohoto je daleko silnější, ale tady tato je zase rychlejší stříl, ale tam bodné a není to špatná zbraň. A je to taková, řekněme, je Veskrova zbraň. No, Vesker má jinačí, on má pistol, on má jinačí pistol. Máme spoustu nových šperků, a jako myslím vážně spoustu nových šperků, které teď prodáme. A za to srdce Afriky, které jsme dostali z Veské, 10 000. Raketomet stojí 10 000, takže je to prakticky výměna, ale když ho najdete na těch mokřadech, a tam si ho vezmete a necháte si to až do tohoto levelu a použijete to, tak si vyděláte 10 000. No a zapuštění do vylepšování zbraní, kdyby něco odemknu dalšího, tak se vám ozvu. Tato složka uvádí souhrnný přehled informací o minulosti bývalé agentky STARS Jill Valentineové. Informace jsou sepsány z rozličných zdrojů, nejsou zdaleka kompletní, neměly být zaměňovány za psychologickou analýzu subjektu. Když se vynoří krizová situace, málo který voják vyniká to jako Jill Valentineová. Jill je mistryní ve střelbě z rozličných zbraní. Vyniká v zámečnictví a má zkušenosti se zneškodňováním výbušnin. Pro své nadání je Jill nepostradatelnou součástí každé bojové jednotky. Podobně jako Chris Redfield, i Jill patří do družstva Alpha z jednotky STARS. Spolu s Chrisem zažila tragédii v arkánském výzkumném středisku, též známou pod označením Arkánský incident. V průběhu incidentu pracovali Jill a Chris nezávisle na sobě, společně pak odkryli pravdu o výzkumném středisku. Zjistili, že Barry Barton nebyl ve skutečnosti zrádce, ale že jednal na popudy Alberta Veskra, kapitána družstva Alpha. Mimo Veskrových patích odhalili také, že hordy zombie vytvořila epidemie víru T a že Umbrella byla čímsi jiným než pouhou spořádanou farmaceutickou společností. Zážitky, jež Jill odnesla z arkánského výzkumného střediska, měly dalekosáhlé dopady na celý zbytek jejího života. Po návratu z vily se Chris a Jill pokusili informovat vládní úřady o nekalých aktivitách Umbrelly. Jejich dobré úmysly ale narazily na zeď neochoty. K oficiálnímu vyšetřování společnosti se nikdo neměl. Absence jakékoliv reakce rozhodnila Chrise a Jill natolik, že se rozhodli rozjet vyšetřování Umbrelly na vlastní pěst. Soustředili se na hlavní velitelství Umbrelly v Evropě. Jelikož Jill patřila k jednotce STARS,
a jejím posláním bylo chránit Raccoon City, Chris se vydal napřed, zatímco ona zůstala ve městě a prozkoumávala zdejší výzkumné středisko. Později se měli oba setkat v Evropě. Toto rozhodnutí způsobilo, že se zapletla do katastrofy v Raccoon City. V průběhu vyšetřování uniky z arkeického výzkumného střediska hododavci nakažení virem T a přenesli nákazu do města. Vír se začal rychle šířit a nakazil většinu obyvatel. Umbrella, strojvůdce veškerých potíží, zareagoval pohotově. Umbrella vyslala do města svou jednotku pro boj s bioorganickými riziky UBCC. A zároveň nasadila bioorganickou zbraň Nemesis typu T, která měla zneškodnit všechny zbývající příslušníky STARS. Ti pro Umbrella představují palčivý problém. Jill se pokusila utéct z Raccoon City, zatímco Nemesis se jí stále držel v patách. Na útěku se setkala s jedným členem UBCC, Carlosem Oliverou. Carlos si vysvětlil, že jeho jednotka přišla do Raccoon City zachránit všechny přeživší. Neměl žádný důvod pochybovat o svém poslání a tak se nabídl, že Jill pomůže utéct. Jill sice nebyla tak bezstarostná jako on, situace však dosáhla kritických rozměrů a ona neměla příliš na výběr. Vláda Spojených států se rozhodla zabránit dalšímu šíření viru jednoduše tím, že v rámci operace Pryč s Batsuem vybombarduje celé město. Když se Jill navíc ještě nakazila od Nemesis virem T, propadla bez naději, už nikdy se z města nedostane živá. Naštěstí měla ochotného pomocníka Carlose. Carlos se hnal protilék na vir T a podal ho Jill. Jakmile se Jill zotavila, popadla Carlose a společnými silami se jim podařilo uniknout z Raccoon City. Po operaci T, Alos, v roce 2003 se Jill spolu s Chrisem stal jedním ze zakládajících 11 členů BSAA. Přidali se k celosvětovému boji proti bioorganické zbraní a bioterorismu. Ve snaze vymítit veškeré bioorganické zbraně zhatili Chris a Jill teroristické akce v Ázii, zničili laboratoře v Jižní Americe, pozatýkali pašeráky v Evropě a zúčastnili se hlídek na celé země kouly. Ačkoliv v průběhu času začali tušit, že za všemi problémy stojí dlouhé prsty Umbrelly, nikdy neměli žádný přesvědčivý důkaz. Nakonec se ukázalo, že ony dlouhé prsty patří k ruce zakladatele Umbrelly, Osveru E. Spencerovi. Dvojice agentů si zjistila, kde se Spencer ukrývá a urychleně se jej vypravil zatknout, jen aby na místě narazila na svého dřívějšího kapitána a nenáviděného nepřítele Alberta Veskra. Pohled na Spencerovo bezválné tělo schované na podlaze je přimělo změnit plány a pokusit se Veskra zatknout. V boji 2 na 1 by Chris a Jill měli jasnou převahu, nebýt toho, že Wesker disponoval nad lidskou silou a mršností. Ani důkladný výcvik nepomohl Chrisovi a Jill přemoc Veskra. Když už se Wesker rozmachoval k poslední ráně, aby ukončil Chrisovo trápení, obětoval Jill vlastní život. Skočila po Veskrovi, strhla jej ven z okna a spolu s ním si pak zřítila z útesu. Chris se mohl už jen dívat, jak jeho spolupracovnice padá do prázdnoty. BSAA zorganizoval rozsáhlé pátrací akci, ovšem Jillino tělo ani žádné z jejich osobních věcí se nikdy nenašly. 23. listopadu 2006 byla Jill Valentineová oficiálně prohlášena za mrtvou. Její jméno se zařadilo na konec seznamu členů BSAA, kteří položili život ve službě. Jillin příběh však zatím nekončí. Pád nezabil ani ji, ani Veskra. Jill se sice těžce zranila a upadla do bezvědomí, ale Wesker ji zachránil. Nejprve ji ošetřil všechny rány a poté ji zmrazil do kryogenního spánku. Wesker zamýšlel použít Jill jako první pokusný subjekt, jen co bude dokončen jeho vývoj plánu Uroboros. Tím by Wesker dosáhl pomsty. Naštěstí osud stál na Jillině straně. Zařízení monitorující její životní funkci odhalilo jisté anomálie. Uvnitř Jillinho těla se cosi odehrávalo a Wesker neodolal zvědavosti. Následní vyšetřování ukázalo, že v Jillinin těle stále ještě přežívá zmutovaná forma víru T. Ta tam zřejmě zůstala po nakažení v Raccoon City. Lék, který tenkrát Jill použila, měl zničit veškeré zárodky víru v jejím těle. Ale místo toho jen uvedl virus do lanterního stavu. Dlouhodobé setrvání v kryogenní spánku pak virus nějak způsobem reaktivoval. Nedlouho po reakci se virus T nadobro vytratil z Jillinho těla a zanechal místo sebe něco jiného. Wesker zjistil, že Jillinina krev nyní obsahuje účinné protilátky proti viru. Za všechna ta léta, co její tělo přechovávalo virus T, si Jill vyvinula téměř zázračný obranný systém. Tento objev hrál Veskerovi do karet. Vývoj viru Uroboros, nepominutelné součásti plánu Uroboros, neocípal zdaleka tak, jak bylo zamýšleno. Virus Uroboros byl odvozen z původní rostliny a při použití působil jako smrtící jed. Lidi zabíjel a byl tedy k ničemu. Nedokázal odstartovat další fáze lidské evoluce, uměl jen šířit smrt. Veskra napadla, že s použití Jilliny obranných látek by mohl snížit jedovatost viru.
Nechal Jill naživu, aby měl po ruce stálý zdroj protilátek. Jill, která nenáviděla bioorganické zbraně a celý svůj život zasvětila jejich vymýcení, nyní paradoxně pomáhala vývoji doposud nejdisciplinější zbraně ze všech. Po dlouhém výzkumu a mnoha experimentech Wesker konečně zdokonal vírus Uroboros. Jill se celou dobu podílela na vývoji viru, nemohla tedy být použita jako pokusný subjekt. Jejím tělem kolovaly ryzí a nefalšované protilátky s vysokou odolností vůči vyvinutému viru. Wesker se rozhodl, že pro ní najde vhodné využití jinde. Během vývoje původního viru byla objevena jistá doprovodná chemikálie, vědci nazvali zcela jednoduše P30. Pokusné subjekty, jimž byla tato látka podána, vykazovaly nadlidskou sílu a zároveň důvěřivost a snadnou zmanipulovatelnost. P30 byl ideální zesilovačem výkonnosti. Cílem plánu Uroboros bylo vytvořit nové lidské plemeno a látka P30 byla pro plán prakticky nepotřebná. Dala se však prodávat jako hotový výrobek na trhu, aby posloužila jako dodatečný zdroj financování. Dřívejší výzkumné snahy vytvořit dokonalého vojáka, který by bezmyšlenkovitě poslouchal rozkazy, probíhaly zároveň z P-30 i z Las Plagas. První výzkumná varianta měla bohužel vážné nevýhody. Účinky P-30 trvaly jen velmi krátkou dobu. Lidské tělo dokázalo vpravené P-30 rychle metabolizovat a vyplavit, což znamenalo, že dávka se musela v pravidelných intervalech obnovovat. Látka tudíž byla prakticky nepoužitelná, co by dlouhodobý zesilovač výkonnosti. Jediným efektivním způsobem, jak vyřešit tyto problémy, bylo přidělat na tělo osoby zařízení, které by v průběhu doplňovalo hladinu přípravku v krvi. Přestože účinky P30 neměly dlouhodobé trvání, stále šlo o velmi účinnou a mocnou látku. Doposud nikdo neskoumal dopady dlouhodobého používání, aby se výzkum v této oblasti někam posunul. Nechal Wesker přimontovat k Jill zařízení na průběhu podání P30. K čelnině hrudníku byl připevněn vnější přístroj, který s pravidelnou frekvencí vpravoval do těla přípravek P30. To zcela podlomilo čelninu svobodnou vůli a tak sloužila Excelovi a Veskrovi do té doby, než Chris a Sheva zničili dávkovací zařízení. Takže lidi, to je všechno pro toto video, zatím se mějte a čuste.